jednotky, desítky, stovky, strana čtyři, cvičení jedna. Přečteme si zadání. Podle vzoru doplňte tabulky. Tak podívám se na vzor té první tabulky. 576, 576. Aha, tak to vypadá, jako kdybychom to měli rozložit. 576 rovná se 500 plus 70 plus 6. Takže to zkusíme v řádku A s číslem 618. Takže to je 600. A teďka 18, 10 plus 8. Takže 618 rovná se 600 plus 10 plus 8. 986. 900 na desítky 80 a ještě jednotky 6. No a 37, takže tady nebude nic, co jsou zapsané stovky, ale tady bude 30, u desítek plus 7, tak výborně. Druhá tabulka, no, takže tady mám 452, rovná se 452, takže 800 plus 10 plus 8, 818, 600 plus 30 plus 7, 607 37. 300 plus 70 plus 3, 373. Pro jistotu řešení máme správně, jenom tady jsme nezapsali tu nulu. Dobře, podíváme se dál a pozor, tady jsou řády, stovky, desítky, jednotky, takže tady už to nemáme, jakoby v číslech, ale jakoby v penězích. 241 zaplatím dvěmi stovkami, čtyřmi desít, korunami, desítkami, jednou korunou, jednotkou. Takže 863. 8 stovek, 6 desítek, 3 jednotky. 742, napovídejte, stovky, kolik? 7 stovek, desítek, 4 desítky, 2 jednotky. Tak a teď chvíli počkám. Řekněte si to. 358. Kolik stovek, kolik desítek jednotek? 3 stovky, 5 desítek, 8 jednotek. A poslední tabulka, a tady to vypadá obráceně, že máme kolik máme kterých bankovek nebo v kterém řádu. 300, 9 desítek, 7 jednotek rovná se 397. Takže 9 stovek, 8 desítek, 6 jednotek má číslo 986. Žádnou stovku, 3 desítky, 7 jednotek. 37 a pozor, tady ve předu žádnou nulu nepíšeme. Vždycky nula tam nikdy vepředu předu nesmí být. No a dvě stovky pět desítek tři, je, tři jednotky, co to je za číslo? Hm? Dobře. 253. Výborně. Pro jistotu řešení máme to dobře. Takže já si myslím, že jsme se tady i tady naučili rozkládat čísla buď pomocí čísel anebo jako řády.